Takže zdravím všechny, já jsem Aznor a vítám vás u dnešního videa z Minecraftu. Dneska mám v plánu si zahrát tady Cringe Simulator verze 2, protože je to prostě vánoční minihra speciální a jo, taky je to vlastně podle mě nejzábavnější minihra z arkádových her. No, takže jdeme na to. Co to je? Oh, můj bože. Ne, to je tak nepříjemný. Ani nevím, kde jsem. Nic. Úkolem tady... Tady je sbírat dárečky, takže... To je asi to, co teď on bude dělat, no. Jsou tu vůbec nějaký další, jo, přímo tady. Říkám, že to má moc rychlý. Ne! A nic. To byla moje šance na míru v podstatě. Můžeme zkusit se ještě dostat tady třeba... Tudy, jestli to nepůjde. Třeba... Skočit semka, což se bojím, že nepůjde. Teď koncem to asi nevyhrál, takže tady mám někdo 32. Můj bože, já mám 10, ale tady mám někdo 32. Ne, co to bylo? To jsem neskočil. Nic, skončil jsem to. Snaha se cení, že jo? Ale jsem furt 6. Teď se aspoň dostat na páté místo. Když už. Ops. Počkat. Co to je z okolí? Ne. Nic, no tak tohle jsem nevyhrál, jako jsem hodně pozorný, hodně. No nic, no. Půjdeme na další hru a uvidíme, jak se nám povede. Proč mám ten samý skin? Ne. Takže... Takže musím ten skin. A furt si mám stašenický ranking. Musíme změnit. Jsem čtvrtý. Tady všechny sebral? Kde jsou ty dárečky? Okay. Musíme, abych měl jiný skin. Jo, klasický Grinch, krása. Čtvrtý. Je to chtělo se udržet aspoň takhle do konce. Abych to zvládal, když tak potom. No, potom.
Já jsem čtvrtý furt. V tomhle baráku nikdo nemůže být. Co mi přišlo na tým se? Jo, jsem třetí! Krása, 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 krása. Myslím, že bych si mohl dát ještě jednu hru a pak asi dokončím videjku, no. Sice ano, říkal jsem, že budu hrát ty minihry, jako dokud nevyhraju, ale přece jenom tady je vlastně výhra, i když jsi v topce, takže bych, že se to jakože počítá, protože a není jako Bed Wars, že jo, v Bed Warsech jsem druhý každou hru skoro. Třetí, já se budu znova třetí, tak by to vůbec nevadilo, jakože. A naopak by to bylo super. Co za to vidím, dáreček. No, jump, krása. To už někdo má 30, cože? Tady nic není. Tady dáreček, tak nezískám. Ne, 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 já jsem skoro, já jsem... Vystačil kliknout na tohle a byl bych třetí. No ne. No nic, já doufám, že se vám video líbilo. Dejte mi, prosím, like a taky odběr. Prosím, dejte mi odběr, potřebuji. No nic, očekávejte videjko 19. prosince a taky hodně speciální vánoční díl 24. A napište nějaký hezký komentář a zatím čau.